jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět Venmaky Obi od fanoušku, tady máme Tomáše, si říkal. Ano. Ano. A je to úžasný, že máme všichni Vendaly merch. Ano, a jinak bude více vtipný právě, že tím, jak máme na sobě ten můj merch, tak tady, pokud máte Robloxy, kupte si Makin merch. Tady to najde. No, protože už to máš. Jo? Máš, protože tu věc už dávno máš v inventáři. Já to chtěla mít na sobě, jinak. Nejde. Pro tvůrce, jo, prosím. Tak vítejte, se píše s někým i. Já si myslím, že to je z legrace tam napsaný, jo, doufejme, ale... Doufejme, kdyby no. Ne, tak je to s někým i. Určitě si to užijem a určitě se nám to bude líbit. Původně z toho měl být Venmaky Tower, ale pokazila se. To vůbec nevadí. My si to užijeme i tak, doufám, že s náma. A... Máme tady koule na začátek. Ano, naše oblíbené maky, no spíš maky oblíbené. Jinak můžeme procházet, nebo ne? Nevím, ale strašně si moje koule přivlastňuješ. Pardon, ne, nemůžeme se sebou procházet, vidíš, to nejde to. Dopadřeně, Venda? Venda a maky, a je to hustý. Maky. Ne, to je maky a Venda, víš, to není Venda a maky, to je maky a Venda. Hele, ty zmetku, ty si zase přivlastňuješ, co? Sakra, odskoky. Okej, okay. Je trochu víc. Je. Já musím na druhou stranu. Až ještě ten čertík tam. Hele, máte to taky, že musíte skákat jenom na určitou jakože stranu, že na tu druhou stranu, to neumíte? Jo, já taky. Epe, normálka, hele. Dobrý, a ještě poslední, mám to. Prčic, spadla se. Ježiš, máte, jak jsme obří. No potom uvidíš. To tě nebudu spoilovat, Maky. Dobře. Je jich tady fakt hodně, takže se pak vždycky už, jak to říct, no, už je to zrádné a nemačkáte prostě space, že jo, už to chcete prostě projít. Teď to vypadá, proč mám jiný vlasy? Jo, nemám. Nemáš jiný vlasy, máš stejný. Ano, to vypadalo nejdřív, že to jsou jiný vlasy. Proč jsem propadl vlasama? No, dobře. Tady máme našeho buildera. Buildra, okay. Ne, to je helper builder, oh. No. Ano. Hezký skin. Proč tam byl otazník? Bracha na korunku. Koukám, no, je to zajímavý. Je, a tohleto, zase se to točí, Maky. Hele, to mi celkem jde. Jo, jak... Kurňa, hned já tam blzu a jsem mrtvej, cože? Jak Maky? Ne, to musíš prostě načasovat, jo, ale musím někdy i zastavit. Do prčic. No, tak tady to bude asi trošku delší doba. Jo, mě se teďko seklo, takže díky bohu, že jsem mohl projít tím... Ne! Okej, okay, já asi chvilku počkám, než to někteří lidé projdou, protože jak se do sebe můžeme dotýkat, tak to je celkem nepraktické. Tohle nám asi trošku bude trvat, jinak všimla jsem si až teďka, že mám úplně jiný obličej. Až teď jsi z toho všimla? Až teď jsem si toho všimla, já jsem předtím na sebe ještě jako nekoukala jako na ksicht. A tohle bude pro nás obecně takový jako oříšek. Já už jsem vždycky až na tom ne. Konci a ty pak... Ty vogo, teďka jsem byla taky na konci. To půjde jako asi na 150. Je fajn, že tady není nic, co vám počítá třeba smrti. Mám to. Co? Ještě já teď začnu tancovat ještě. Mám to! Jo! Máme to! Nepodvádět. Cože, ne? Kdo by podváděl, že? Ne, já, co? Proč bych měl podvádět jako... Venda podvádí, vidíte ne, to? Ne. Já jenom kopíruju. Ne. Já se přiznám, to poslední jsem nekoukal, takže proto to nevyšlo. Počkej. No a ty taky nevíš, co? Nevím, no. To bude asi podle mě to mezi to, protože všechny jiný nešly. Tak běž do prostředka mezi to, no. Fuck, a já nevím, který byli předtím. Yeah. Počkej, ne že ne, ale počkej, jako nic to nefunguje. Červená... Já nevím, tak víš to, když... Ani nezapamatuješ. Ne, fakt že ne. Který jsi šel teďka? No jde to postupně. Dobře. Já hlavně nechci říkat, ale já teda nemůžu se dostat po ničem, já už jsem zkusil všechny. Takový to, nic dole nemáte ani nad tím, není tady chyba?
Já nevím, mně to trošku přijde trošku jakože chybné, nebo já nevím. Jedno z toho... Jedno z toho to asi bude, jo, ale už nevím, co jsme vyzkoušeli, nebo co vyzkoušela respektive Venda. Já vyzkoušel vše. O to jde. Tak skončuju, už skáču úplně někam jinam. Maki? No. Vždyť jsem tam skákala, vždyť tam nic nebylo. Já jsem random šel prostě rovně. Ono to je minimálně vidět úplně totálně. Jo totálně. A jo, tak to je mrtě dobrý. Jenže kdy, už to vidím, jo, až teď to vidím. Ale to nebylo vůbec vidět. Tak poprvé, co fakt jako tahleta, chápeme se tahleta jakože... Vychytávka? No ne, vychytávka spíš jako takový to, přesně jako jsme měli v troll obi, jo, prostě jaký troll. Tak to tady poprvé, co jsem to fakt jako neviděla. Konečně to funguje. Ne, tak vždycky to většinou je vidět, protože jak máš koby tu oblohu, nebo jak to mám říct, asi jo, oblohu, tak ono to vždycky je vidět, ale přes tuhle to nebylo vidět, to mega dobrý. Pozor. Máš, že to musíš si skákat znova? Kurňa. No tak to bude taky na díl. Asi už chápem, kde je to tavr. Nebo kde je ta tavr. Tady se asi rozhlédneme, co se tady vlastně děje. Jo, tady jsou vrtule a musíte to jako... Dobře, ne, co spadlo dolů sám o sobě. Dobře. To bude fakt na delší lokty. Mám to. Jak jsi to udělala? Mám to. Počkej, doufám, že to není i tady nahoře do prdele. Tak, to jsem řítím. Já už jsem si pár říkal, jak to, že jsi měl tak rychle. Ne! Ale už taky. Vím, jak mám skočit ten první, už vím, ten druhý je trošku jako horší. Jo, a jak? Co, ten první? Mám to, Maki! Chceš mě nasrát? Jsem nahoře, jo, checkpoint! Tak, chvíle, počkej, ještě na mě. To, dobré, no, ne, chvilka? Ty říkáš, že chvilka, co? Tak jo, jsem za prvním. Ještě teda ten druhej. První. Takovej kousek to určitě byl. Mám to. Keci. A to vidí, abych si ti přiznal, tak já jsem tě viděl, jako kdybys to nedala. Ty bogo, fuj. Vždycky ten, jakoby ten poslední z těch čtyř, tak ten byl prostě špatný. Rozumím. Tak jo, jdem se do toho vrhnout, tohle to bude trošku krušný. Proč myslíš? No, nikdy nevíš. Nikdy nevíš. Fakt, že... O čem jsem mluvil, co? Tak to si byla tvoje chyba, že si to nepřeskočil. Byl by skočil, no. Kurňa, ale teď jsem teďka se to seklo. Teď jsem to skočil dobře, ale to nefungovalo. Kurňa. Takový to asi jako vyčkávat, kdyby náhodou se vám to seklo, jako teďka mě na tom konci. To by bylo takové jako nemilé, prostě to je. Mám to. Ano. Teď ti důvěřu. Je. Máš to, dobrý. Jo. Protože tady máme jako krychle. Nechceš mít oblíbený ty krychle? Teď jsem zrovna chtěl říct, ty budeš mít koule, já budu mít krychle. Myslím si, že ty krychle jsou horší. No trošku jsou, no, jako jsou takový jako krušný, ale... Takový krkolomný. Ano. Ne. No tak, dobrý. Jako kdybych to teďka, že jo, neřekla. Je, a už jsme na konci. Hustý. Počkej, tady ještě ty, ježiš, moje krásné koule. Máme rádi koule. Dobrý, hele, už jenom tři. Už jenom dvě. Ty bogo, tak tady jsem viděla smrt. Ajajaj. Jo. To bylo fakt krušné. Počkej, co tady mám tady? Top donators. Donate. Můžeme dát donate? Je docela vtipný, že já jsem dal donate teďko 10 robuxů a já jsem se tam nezapočítal, což je docela divný. To je scam, tohle. Já tam dala 50 a taky nic, jako jo. Cože, to je hrozný. To víte, tak víte, když chcete být jako top. Okay. Jo, no. Děkujeme moc, jako mně se to líbilo teda, samozřejmě opět tam byla prostě nějaká, jak to říct, pasáž, která byla pro mě krušná. Vy tam nemáte, já jo. Byla jsem naštvaná, ale jinak mega, hele, už tam jsme. Počkej, ty jsi tam přidal.
Ne, do 10, máš pade. Dobrý, já jsem top, vidíte to, jak tam krásně to trsám. Maky trsá, jo, netancuje, ale trsám. Jo. Jinak musí se nechat, že tenhle ten úsměv nebo tenhle ten ksicht mi taky celkem sluší, není to tak špatný. No nic, my se uvidíme do další videa. Doufám, že se vám to líbilo a těším se na další takovýhle obyčej něco jiného. A mějte si krásně a čus. Čus.